Takže čauko lidi, vítejte u mého dalšího partu ze hry Outlast a jsme tam, kde jsme minule skončili, což je zde, tady v této sadomaso kuchyni a teda budeme nějak pokračovat, pardon, přišli jsme tímhle vchodem, tady nás vidí, jsou nějaký cápek, který na nás vyběhl tady z tady toho rohu a jediná cesta, která odtaď vede je asi tady, tak se tudy vydáme. Jasně, co jsem mohl čekat, že ano. Ty vado, Outlast vyjde teďka po hodně dlouhé době. Tady nic není. Nic tu není. A co jsem to chtěl? Já nevím, co jsem chtěl. Jo, že Outlast vychází po hodně dlouhé době z důvodu toho, že jsem vám v díle z GTAček, tuším, sliboval, že natočíme Warframe, respektive dva díly Warframe, a to stříhat teda nebyla žádná hračička, nebo ne stříhat, ono to tam jako nepotřebovalo nějak se stříhat, ale spíš jakože upravovat a tak dále. Tady máme jít ven. Tady vidím velký kulový. No, takže jsem to vlastně musel celý. Takže jsem to musel celý dělat. A no, to je vlastně ten důvod. Není jako co řešit. Takže teďka zpátky Outlastu. Potřebuješ klíč. Tak jo, vypadá to. Wow. Nebojte, nepřerušil se nějak zvuk, ale... Co to bylo? To neznělo zrovna jakože úplně jako normální větřiček, který zavane někde u normální budovy. Tak jo, máme tady jak si zapíne dokumenty, haj. Ječkem ne. Dokument. Jak se zapíná nejnovější dokument? Já jsem to úplně zapomněl. Háčkem, gečkem, káčkem, elkem. Jak se zapíná dokument? Ječkem, ne? No, já teďka nevím přesně, jaký jsem sebral, ale prostě tady nějaký máte dokumenty. Teďka nevím přesně, jak se otevírá dokument, který... Jo, tak to je zase zamčený. Který jsme zrovna sebrali. No tady to vyjde na stejno. Tak jako přesně nevím, kudy se má jít. Tady to vypadá nějak nadějně. No, tak ne. Tady je všechno pozamykaný, tak jako co po mně chtějí? Budeme tady chodit nějakým křovým, třeba tady jdem nějakou tajnou stezku. Jako kde mám sehnat klíč? Ty mi teda nejdřív řekněte, potom klidně tamhle něco svítí. Jo, to bude určitě ono. To je nějaká kůlnička, nevím. Radši zavřem. Tady. Ne, tak to není klíč. Tady mi bliká, že jsem se rovnou nevšiml. Tak jo, máme klíček. Mně se nelíb. Co to tam bylo? Tam něco lítalo. Tak jo, máme klíček. A můžeme odemykat. Viděli jste to? Tam něco lítalo. To byl hodně zajímavý vítr. Chtěli by to nějakou baterku? Aby jsme doplnili zásoby? Do prdele! Ne! Já myslel, že to je jenom halucinace!
Tak jo. Tak jo. Máme tady novou, nový, já nevím, jak to nazvat, nějaký monstrum, nějaký duch. Máme tady nový druh ducha, který nás asi bude nahánět. A on je takřka skoro neviditelný, já si to všiml až na poslední chvíli, kdy se zhmotnil. A jestli mě to tady to furt budou dělat, tak to mě potěš pán Bůh. Mně se úplně nelíbí ty blesky tady. Wow, to je komplex. To je komplex. Jen kdybych... A, tady budeme se skákat. Jak říkám, já jsem si měl zahrát toho asasina. V životě jsem teda asasina nehrál, abych pravdu řekl. A abych pravdu i řekl, tak mě to ani nějak moc nelákalo. Takže zase musíme potom po parapetu. OK. Tu už mi zase dochází baterka, to si děláte srandu. Tady předpokládám, že tu musíme přeskočit. No moment, kam teďka? Musíme dolů? Jo, vypadá to tak. Já doufám, že ten zůstane v té poloze, ve které je. A tady asi už nic nenajdu. Podle toho, jak jsou tady poskládané bedny, tak nebo ty... zapomněl jsem, jak se to jmenuje. Tak asi budeme muset jít tudy. Což to tak vypadá. A saving. Co tam je za chlapka? To je ten kněz. Get out. Vypadni. Nebo běž odtud. Jo, aha, já myslím, že to je nějaký, jakože zastá jeho baterka, ono to nakonec bylo jen to. Ale co mělo znamenat to get out? To je jako... Tady je. Ten nás nebude nahánit, že ne? Je to vypadá naděj na nějaký schody. Ta písnička se mi vůbec nelíbí. Tady je další kokos. Tak... Tady jsem si tady ničeho nevšiml, že by se měl po ničem vyšplhat. Ne. To je vysílačka, já ji nemůžu vzít. Škoda. Zrovna když mám šanci zavolat posily, tak zrovna nemůžu vzít vysílačku. Tady taky nejde vzít. Já otevřím. Je, ale já zase nemám baterku. Zase vidím velký kulový. Když jsem přišel. Jinak kudy? No teda, já jsem úplně ztracený. Já jsem ale fakt jakože úplně ztracený. Zas další baterka v háji. Tak tady asi nic nebude. Baterka! Super, já si napučím. Hnedka vrátím, si to vybitou. A to chodíme furt dokola.
lidičky, já asi najdu cestu a potom se vám zase ozvu. Tak jo, jsem zase zpátky, trvalo mi asi vybít jednu baterku, než jsem našel tady ten dementní východ, který jsem měl celou dobu před ksichtem. No, takže jdeme na to. Konečně. Nelíbí se mi to ukládání, to znamená, že tady se něco bude dít. Co to je? To zní jako řetěz. Pane bože! To je ten špek! Ten je snad všude! Ne, ne, dělej! Jo! Já jsem se nedostane. Trotl jeden. No ale najednou už neslyším řetězy, to je divný. Najednou tady není. My jsme to tam neproskoušeli. Jo, tam to vlastně nešlo. Nelíbí se mi, jak je to vysoko. Nebudu to muset skákat, že ne? Nějaký parkour tady, zase. Au. To jsem asi neměl dělat, co? Asi měl. Hej, ta fontána, tady by mohly být baterky. No, fontána. Spíš takový... taková pergola, dejme tomu. A já už mám vybitou další baterku, hej, já potřebuji baterky. Potřebuji hned baterky, nebo tady hrozně moc umřu. Pane bože! Ne, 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 ne! Co tady dělá? Ježíš, ten je všude. Haha. Kamo, se dostaneš. To je smutný. Tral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 
pojďte sem. Já bych tady neměl ztrácet čas. Tak jo, jediný vstup dovnitř, který tady vidím, je tento. A ten zrovna nefunguje. Jaká to náhodička? Aha, ono to ještě tady něco je. Fuj. Jo, něco zapisuju. Baterčička, super. Tak jo, kudy teďka? Ježiš, tady to nesnáším, takovýhle hledání, to je pořád něco. A to je jako všechno, to jsem si měl prohlídnout krvavou fontánu a zase mám vody. Jo, jasně. Prostě, kde vidím tady ty plata, nebo jak to mám nazvat, tak prostě tam je cesta. A další ukládání. Nevím, jestli mám být rád, nebo se mám bát. No jasně, zamčené dveře. Jakmile ty dveře nejsou poodemčené, tak jsou prostě automaticky OK. Tak prý, že něčemu nerozumíme. Nerozumím jediný věci a to je těm kravinám, co se tady dějou. Takže vlastně úplně všemu. Takže ten cápek měl pravdu. Zase nějaká lékačka. Co to bylo? Pomoc? Ten řid... No jasně, jak se tady objevil? To je náhodička. Jo, jasně.
Tam byla určitě cesta, která momentálně propojuje. Jo, jasně, že tam je ta cestička, která momentálně propojuje ty. Nebyli jsme tady už? Že jsme tady byli? Ne, to je asi nic jiného, já si to jenom pletu. Asi, nevím, ale já mám fakt takový pocit, že jsme tady někdy byli. Tady to mi něco... Hrozně moc připomíná. Skřínky. Asi tady máme kámoše. No ne asi, když jsme ho viděli. No já si začínám myslet, že výdrž baterek se čím dál víc zmenšuje. A. Jo, ječkem, tak jak to, že to předtím nešlo, no tady si to přečtěte, bla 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 bla. A jdeme dál, nebudeme to zdržovat. Jak neočekávané. Já jsem si říkal, že to je nějaké lehké na to, aby to byla cesta ven. No to si já srandu, zrovna teďka mi... Jasně, že mám jít tím směrem, kam zrovna musel jít von. Aha. Zamčené dveře. Proč já to vůbec pořád zkouším? No tady to nebude, nebudu ani zkoušet. Mohlo by mi to dát safe. Ne, jiné kanalizace. Já na ně mám hrozně špatné vzpomínky. Jo, hele, další baterka. A dokumenty. No, tady si to přečtěte. A jdeme dále. No tak super, nemusíme tady zůstávat. Nebyli jsme tady hnedka na začátku? Ne, to je něco jiného. To je to samý, tady je ten vozejk. Tady je ten hlavní východ. Hej, mě tam nejde jít. Další baterka. Začíná se nám dařit. Opět. A tady schody nahoru. Jo! Hej, to je... Ne, to je zas... Já myslím, že už tady zasvítí ta jeho baterka. To je on! No, super, tam se za to nedostanu. Co takhle, kdyby ta hra mi to aspoň mohla pro jednou ulehčit? Aspoň jednou jedinkrát. Tady to se mi vůbec nelíbí. Jednou jedinkrát po nich chci, aby to bylo lehký. Protože já samozřejmě každý má rád lehké věci, že jo. Ale tady nic s tím je... Tady je klíč? Jo, jasně. Něco zase musíme určitě zapnout. Já myslím, že tady svítí zase baterka. Tak jo. A už jenom z toho důvodu, že jsem tady viděl procházet toho idiota. Předpokládám, že to byl zase špek. A.
Aha. Už jsem chtěl zavírat dveře. A já koukám, že on je neškodný. Já ti tady ukradnu baterku, jo? Je neškodný, že jo? Dobře, tak je, já ti tady nebudu díl zdrž... Ne! Ne, já jsem kokot! Já jsem kokot! Ty vole! No tak to není mu normální. Já normální. Taky nudy. Další baterka, hele, to se mi začíná líbit. Do prdele, tak tenhle už mě honí, tenhle už mě honí. Ten už mě honí. Jakože pronásleduje, ten už mě pronásleduje. A proč ho nezabiješ a mě, jo? Nebo teda chceš mě zabít? Já jsem teďka přemýšlel, že bych udělal tu samou taktiku jako předtím. Zavřel bych se ve skřínce, jak by otevřel nějakou jinou, tak by se mu zdrhnul přímo před ksichtem. To by bylo funny. Kde je? Do prdele! Hej, no tak ten už mě ser. Ten už mě začíná srát, on je tam jediná je tam jediná cesta. Run, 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 run! Ta taktika mi zatím vychází, pokaždý mi vyšla. A prosím, ať tam jsou dveře, prosím, ať tam jsou dveře, tak jdou zavřít. Ale zavři ty... Pojď. A už se sem nedostane. Ha, pičus. Je pičus tohleto. Se takhle nechá napálit. Ha, invite to wall ride. To je dobrý. Nějaká baterka tady? Na tom? Oh, no jasně. Hej, oni uctívají baterky, ty vado. Ty lidi se mi začínají líbit. Ty lidi se mi moc začínají... No ne, ne. Hej, no tak ty vole. Ta hra mě fakt vyslechla, ono to začíná být docela lehký. No moment. No moment, ani ze srandy mi neříkejte, že já musím jít zase zpátky. No tak to ne, já myslel, že už jsem našel nějakou cestu, která by mohla být i cestou. Není tady nějaký tlačítko na tom krbu, jak bylo vždycky takový ty tajný chodby, asi ne. Tak nic, já myslel, že mi to zase ulehčej. A jdou do prdele. Tady se toho moc nedozvím. Ne, kámo, ne, ty sem nechoď. Já to vidím tak, že to stejně prostříhám. Ježiši. Ha, vej tam, přesně tak, tam tě chci. Doufám, že jsi daleko. Ha, ty kokot.
Takový kokot, ty vole. No, běž tam, já si tady zatím pozbírám. Bohužel jsem umřel. No. Tak jo. No. Jo, tady vlastně nic není. No jo, tak jsme to konečně našli. Jej. Po 20 letech. Jsem stačil vycákat polovinu baterek. Tak jo. A teďka předpokládám. Ježiši Kriste! Jo, on neumí parkour. Ej, kokot. Ty ta písnička vždycky. Na. Na jak se dveří. Ještě jedna? Kde mám krucina sehnat ještě jednu? A možná tady. Možno tady. Nevím proč, ale hoří to tam. Nějaký další uctívači, co? Co to? Jo, počkat, ale vlastně tam to nebyly baterky. To byly, byly to baterky, ale nějaký jakože... spíš zdroj energie do toho, těch dvířek, nebo jak to mám nazvat. Tady máme poslední. To je poslední, jo? To je poslední. A... počkej. Řiď v hřebíka. Jakože řídit, jakože... No, nebudu to vysvětlovat. Jo, jinak jsem zjistil, že asi ten duch... Ta moje teorie je, že ten duch, kterýho jsme potkali venku, se jmenuje Volright. A což není zrovna jako úplně úžasný jméno, ale Volright mi připomíná něco z GTAček. Takový ten jeden závod. A je, nebudu teda vytahovat GTAčka tady. To fakt ne. A ten tudy. Počkat, ty dveře jsem před chvílí zavíral. Ty vole, co děláš? To je jako kokot. Baterka, jej. No to si děláš, prdel. A jako co teďka? Mám zase jít hledat nějakého kripla, co spadnul schodištěm dolů? Co to bylo? Je ono bylo konečně něco i otevřeného. Parkour! To se mám jako vrátit někam sem. A hledat cápka, co vypadnul tou dementní šachtou až sem dolů. Nebo jako, co mám dělat? Ten tady byl? Nebyl. Ani vypadá neškodně. Tak si to budeme myslet dál a půjdeme taky dál. Nebudeme se tady nějak zdržovat. Já vůbec nevím, co mám dělat. Což je v téhle hře vlastně naprosto normální. Tady jsem ještě nebyl. Slyším nějaký hlasy, takže to bude asi správně. A, tak tudy ne. A, viděl jsem to správně, že tady blikala baterka. Konečně se na nás usmálo nějaké to štěstíčko. Jasně. Mám tě. Au, lak. Jasně. Opět zamčeno, jak jinak. Dle našeho... To je baterka? Není baterka. Dle našeho očekávání, opět zamčeno. A nevím vůbec, k čemu ten klíč vlastně je.
Ovšem vyzkoušíme všechny možnosti, všechny zamčené dveře a tady to jsou ty spálené schody, to jsou ale hajzlové. Taky musí spálit úplně všechno, čím se dá odejít. No. Tak tudy ne? Ty vole, mě úplně teďka zamrazilo. Co tam dělal? Ježiš. Fuj, já jsem úplně stuhnul. Je tam? Je on? Je tam. Mě ani nevidí. Tak to jsem posral! To jsem posral! Pust mě, ty zabugovaný kokote! On přišel tudy, že jo? A proč to zamknul? On má klíče taky od všeho. Kudy? Já nevím, kudy mám jít. Už zase. Aha. No má, já jsem lítal, viděli jste to? Jasně, klíčky od schodiště. Že mi to nemohlo napadnout hned, my místo toho, abychom se chtěli dostat z budovy, tak se chceme dostat ještě vejš. Já jsem se takže nám spadla... Sleduj krev. Já jsem se právě želek, že nám spadla kamerka. A hele, to je nějak náš kamarád. To nevyrazíš, kámo, to je zabarikádovaný. Bejíl. Ty vado, já si dím, že to chci, že se to nepropadne. To je takhle starý schnilý. Že já nedržím hubu. Ne. Ano, a já samozřejmě mám jít za tím kamarádem, co momentálně vyletěl přesně tímhle směrem. Ty prsty, jak nemám, ty vado, to je tak nechutno. Tady se, myslím, že tady bude, no jasně, teda myslel jsem, že to bude odemčený, ale budou tam záchody. Fuj. No, já budu z téhle hry za chvíli nemocnej. Ne, teďka baterka ne, prosím. Jak... No super, teď to vypadá nadějně na baterky. A nebo ne? Já si to zapisuju. Nejsou to ty naháči? Do prdele. Kurva. Já chodím v kruhu? To jako vážně? Nemůžu si hovat pod postel? Ani tady ne? Tady můžu. To je jedna z největších výhod. Tak jo, slyším ty jejich krůčky. Ty jejich krásný něžní krůčky. Tady je jeden a tady je druhý. Je na čase vypadnout. Aha, to jsou buzny. Ty vado, já jsem tak dobrý. Tak to ego. Aha, nechali jste otevřeno, zmrdí. Doufám, že aspoň tady vede cesta ven. O, zamčeno, nečekaně.
Hele, ale my jsme tady fakt byli, nebyl tady ten doktor? Ne, nebyl. Ej, tak to jsem přesně neplánoval, já myslím, že to přeskočím. Tak asi tudy. Lak. Jo, na podruhý se to už podařilo. Tak jo, konečně aspoň někde. Aspoň nějaká pozitivní zpráva, že jsme po dlouhý době našli cestu. Teda jakože cestu bez problémů a bez nějakého jakéhokoliv... Ne, počkej! Jože Kamenka. No nic, tak děkuji, že jste shledli toto video opět z Outlastu po velmi dlouhé době. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, popřípadě komentář nebo sdílet toto video. A u dalšího dílu se na vás budu opět těšit, takže zatím, čauko.